Takže zdravím, zdravím horčičáci a horčičáčky, ja som Rusty z Horčica z Brotherhood a dneska to bude prvý diel hororových map na hru Garry's Mod. Asistovať mi budú Misasty a Epic Doctor, takže to bude celkom dosť fun. Takže prajem veľa zábavy a horčici zdar! Ty si ešte v druhej miestnosti, že? Nie, ja som tu. Ja som nevidím. Tu. Počkaj, ne, ja som vysiel von. Á, niečo buchalo, počkaj. Dobre, dobre, tak. Petopér, pomoc! Petopér! Ukáž sa nám ešte na kameru. O, asi nám hodný. Dobre, poďme ďalej. Tak, tak ideme. Otvírej ty dvere. Prečo zase ja? Tak ja otevřu, ja vykopnu ako pán. Jo, oni sa sami otevřeli. A ty si teda silák. Áno. LOL? Kurva, fix! Ne! Chodí človek! A teď ideme tady, poriam? Ne, to sa mi to nepáči, tie skrinky. Zavri to! Natáčiš, tak by... Uhni. Sa bojím to, čo je toto za hovno, mlieko? Vieš, prvne, ty natáčiš, tak musíš... Kam skáčeš? Co dělá? To lítá, nebo to máš v ruce? To mám v ruke. No. Co to tam je? Tam stojí týpek. To je hovno. Chcem otvoriť, nedá sa to. A to je ako na sebe bude strašiť ta ženská? Ježiš, ja to spôsobujem. Zavrej to. To je dobré. A co to bude? Ty máš krompáč, ubyj tú ženskú, aby to... Ne! Ja mám krompáč. Kde som vzal krompáč? Choď ubyj tú ženskú. Ja ťa dobiju. Ubiju. Ona mi něco řekla, ale tak co už. Ok, zavral som. Ok, a jako tak to je konec, nebo co? Yeah. Děkujeme, že jste se dívali na toto video. Počkaj, nejde to. Lol, ty si něco. Oh! Takže teraz oficiálne, Misasty získal achievement. Jeden deň. Tento človek strávil jeden celý deň chraním hry Garry's Mod. Jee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 
Děkuji, děkuji. Počkej, ale... Víš co, to bude, že tady něco bude, ne? Nevím. Hej. Teď mě to, ale... To mě, nemám rád, jak nevím, kam mám jít. No, ježiši, jak jsem se lákal. Pojď sem, kukni se hore. Tam je... Socha bez hlavy, já jsem se jel na toto, okay. Počkej, musíme přijít. Tady, není to na zdi nějaký plánek, nebo co? O! Kaj jsi šel? Počkej. Ježiš, tam je něco če... Čo? Já jsem nějaký genius, pod za mnou. Au. Jo, tady je nějaké tlačítko, nebo něco. Ne, vypadni do Marie, já ho jsem chtěl stlačit. Pozor, ale ono mi nejde stlačit, takže to je jedno. Hele, nebo jsou to dvere. Já jsem to otevřel, no. Get out of my fucking face. Ops. I tak to je super mapa, ale toto. No. Uhni. Hodí první, no. No jasne, ty máš krompa, že já mám. A tak ty natačíš, co? Já se bojím. Je tu mlieko. No tak mlieko máš ráda, prosím tě, běž. Ty spadneš dolů asi, co? Ne, ty ma tlačíš, ty hovadon! Ty jsi spadla, teď jsi celá v nějaké bílé tekutině. Fuj, tak ano. Genio. Ježíš, tady je krev. To umře, tam je krev. Já se bojím. Ah, tu je tělo, vole, koko, já chci pryč. Okamžitě. Krávej, co to... Jak jsi tam vylez? Vieš čo, dosť zložito. A ty musíš ísť prvý, lebo musíš rozbiť. Co to tu plave? Jak vylezu pryč? Vole, fuj. Jo, dobré, ja som skakal a ono ťa to vždycky vymrští nahoru. Musíš prostě... No choď a rozbiť tam to, lebo ja som to nemohol. No, poď. Letím. Fuj, ja som si úplne lekl, jak to tam plavalo. Go. Roger, ne. Tady něco sedí. Ja tu pryč. Kde? Ono se to pohne. Nepohne, počkej na mňa. Já to chcem zdokumentovat. Kurva, ona zmizela.
Počkej. Já jsem ta ženská. No čo bolo? Jsi otvoril a zavrl. Já jsem tu. Kurva! Prdele, něco ze mě žere, nebo co? Jak chci zpátky. Kurva, on mě to ne... Takže. Kurva, tam něco jde. Možná mi, o, ups, ne, nevím, ale... Vypadni! Tam za ní něco jde, ale tak jako to... Ale tak počkej, my jsme zazdí. Chci mi kurva! Ube preč, já chci mi smrát! Počkej, a jo, už, dobré, dobré. Hej, no, jinak vážen... Vážen... Počkej, vážený a milý, takže připojil se nám všemi milovaný Apple Doctor. Ne, on už nemůže se přidat. Ale nečo? Může se přidat a nechaj ho, keď má uvádzať, čo si jak. Nechaj chlapca, přidaj se. On taky natáčí videa. Kurva, no piče. Ano, na RedTube, tak se tam to zrýme. Ano, poďme po ekipu, ale po ekipu. Hej, tam se něco hýbe. Ja, my po něho nemůžeme jít. Ale mne se to ještě bude sťahovať. Vy musíte jít bez mňa, musíte ma tu nechať. Musíme tu nechať Epic Doktora. Tak musíme jít, já už jdu. Dobre, poďme. A já se bojím. Hej, to bylo úplně šílené s tou ženskou. No, počkaj, dobře, já mám, tak. Mám lopatu, nemám lopatu. Ani flašu si nemůžem obrázek, ne? To byla asi Miley Cyrus. Počkaj, já mám flašu, já jdem prvý. Aaaaaa, ženská! Třeba ho ožereš, vole, běž. Já jdu. Já si pripijem s tou ženskou. Hej, ženská, kde si? Počkaj, já se vrejím na ní barel. No tak, asi nie, choď. I nahoru. Ne, ty jdeš prvý. Je, tam a je tak energy. Ty natáčíš, co když mě to vybafne a už to nepůjde vidět na tom videu. Běž. Koukaj, čo jsem našel. Hehehe, to mám 15 armoru. Super. Je, tady. Ty. Počkaj, já sa obetujem. Jej, si tam. Kurva, tam něco leze. Lol, mě to seklo. Pomoc, si debil. Takže mě to trošku seklo. Mimochodem tam byl asi nějaký headcrab alebo nějaké hovno. Něco. Chod sa tam ještě pozrieť? Či tam něco je? Aha, ne, to nejde, tam prostě jenom vyleze ten headcrab. A ok, pojď. Nachod. Hyo. Tak počkej, tak. Ty máš crowbar. No a co jako, tak jsem přemocný? Hej. Dobré, čisto, běž. Ne, ty si se pozval. Tento barel ma bude ochraňovat před všetkými svinstvami, které ma tu budou čakať. Hačka! Něco za tebou jde. Kurva, tady stojí ta ženská. Vypadni, ser na ženskou. Ale byla tam. Chalani, ale já budem na spavne. No však ano, my jsme přišli zrovna k spavnu. Pojď. Idem. Počkej, a to je jakože, kurva, fix jsem se lek. No, už je tady, pojď sem. To zložil, mě si to povedal na to, že si se lek. Ty jsi ženská? Smen si skin, já už jsem ženská. Ne, já už, počkej, já to nic nevidím, ale... Lol, a ten tvoj face nezaujatý, koukaj na ňo! Ahoj, děvčata. Ahoj. Uvlí zvádzaš, ty kokos. Hej? Hej, pojď sem. Ono se to odemklo, ty dveře. Jej! Ale nejdeš prvý. Jsou tam kostry. Tak jdeme. Ty vole, ono to nějak... Kurva, nebíte se tady. Ja, jasné, ty také to. No dobré. Takže všetci jsme si pogivovali crowbar, aby to byla väčšia prdel, lebo jakože keď tam někdo něco vybehne, tak se to všetci pomasujeme. Tak se, prosím. Ani mě ne. Já nesmím mluvit prostě. Lol, pojďte sem. Pojďte sem. Kuknite se tam dole. Já tam se zlomu. Lol, on to vrzká jak pinda, pojďme do Mári. Bacha. Já to nechci ale otevřít. Já tak otváraš, máš crowbar. Zavírám oči. Aaaa, tam je ta ženská. Ahoj. Ubiju. Tam je upí. Upí. Yes! Dal si ju. Zabij hento, zabij ho, choď. Dostaň. Já jsem se stakl na tebe. Ty jsi debil. Ty vole, vy jste blbý. Zabij ťa ho už. Zabij ho.
Dobré, to je kombo. No tak vypadni už. Já nemůžu. Davaj. Počkej, tak zmačkejte Včko. Mám to. Už jsem na to přišel. No a už. Tak to byl jako upí, jo, a ten nás měl vystrašit. Bakal za tě! Ahoj. Ahoj. O, já mám aj baterku, aha, jasne. Dobré, tak se jdu na vás, já jdu. A vy neuvidíte ten zážitek, víš co, vás. Já si to užiju. Pojď. Kurva. Já jdu pryč. Nezabíjaj ma. Já jsem kamarád. Viděli jste to? Hej, viděl. Upí. A jak si ma trafil, ty hovado, mazaj. Ne, já jsem se prostě lekl, mačka jsem všech. Já tam nejdu, běžte tam. Vy. Dobré. Ne, už tam není. Nie, je tam. Počkej, je tam zomboč, ty bilko. Dobre. Daj mu to papuli. No bože. Počkej. Počkej, ale... I think doktor ide teraz... Kdo nemá nohy? Ale oni sú tráče, nemajú nohy. Ale už tu nesú, baka. Upíži. Je ten Gmod. Gmod. Gine? O, dávaj. Dávaj. Máme masakér! Masakér! Ne, to zabijete navzájem, tak už ne. Masakér! Rasty, ty máš 5 životů, běž od něho, píš. Ne, takže, počkej. Velmi ti děkujem. Sorry, já jsem jako... Toto, já jsem ti chtěl pomoct. Ne, to musí ještě nějak skončit. Já už nemám crowbar. Jsem se tě lákal. Lol, choď. Ale tam už nic není. Já tak to musí nějak skončit, ne? Musíme zabít Gmana. Prostě stoj na místě a sekaj do něho. Takže po dlhšom bádaní jsme zjistili, že pan Gary byl poslední něco jak final boss. Takže jsme ultra total geniovia. Ale tak, dobře jsme se zabavili, aspoň byla to dobrá vota. Já jsem se teda bavil navíc, jako veľa jsem to tu zahrál, jako všetko bylo super. Ne, dávám slovo do studia. Myslíš ty, jaké jsou tvoje dojmy? Tak jakože super to bylo, mně se to líbilo a čekal jsem o to ale více. No, jakože nejenom, že zabijeme toho Gmana. No, ale tak jakože líbí se mi to taková jako hororové. Takže vidíme se u dalšího videa. Na budouce. See you later! Ahoj.